Čistýho hovna, ty si naděláš. Jenom na tomhle jednom na tom kole. Ostatní jsou v pohodě. Objedete branku, má to ruční brzdu, brzdí se tady, takže bude to soutěž do škol automobilová. Kluci, můžete to dát jako rally, je to jedno, jako jsem řekl, dáme Tuareg, Dakar, takže my to máme dneska na ledové dráze. Budeme sledovat kostku a tam nás to odstartuje, jako kdyby to bylo na závodech. Tak fandíte našim řidičům? Tak pojďte do toho připravit na zvednou jeden! A už šlapem! No a uvidíme, už tady máme první obrátku, jsem zvědavý, kdo to zkouší, kluci šlapejte! Vy můžete rozhodovat! Tak jsem zvědavý, do týmu větší náhodou. Každý, kdo se zúčastnil soutěže, vyhrává stupenku zdarma voucher do... Ty krás! Já mám do ty telefony. Vidíte, že letko, že... Ne, dobrý, v pohodě, já jsem zvyklý, já jsem se tady párkrát už macel do hlavy, tak to víte i z mýho stylu moderování. Takže každý voucher do Aquapalasu a vítěz bere poukázku na privátní saunu. Kluci, jak se vám to líbilo? Přešachy zadechanej. Takže poukázka soutěžící. Kdo byl ten další? Ještě jeden. Kde je? Za mnou. Promiň, já jsem viděl dres, já už myslel, že jsi hokejista. A tady je poukázka a voucher na saunu. Takže velký potlesk. Dneska jsme si to dali jinak. Docela se mi to líbilo. Možná, že tady nechám auto, pojedu na tyhle monstru až dolů.